Vítám vás u nového videa. Po hodně dlouhý době zase takhle povídací video. A dneska jsem si pro vás nachystala trošičku jiný formát videa, než jste zvyklí. A je to video recenze. Společně se značkou Panasonic jsem pro vás připravila video recenzi na tady tyhle dvě domácí pekárny. Obě dvě pekárny jste už u mě mohli vidět. S tady touhle s tou starší mám už videorecept z minulého roku od podzimu. A tady tuhle s tu mám vlastně taky od podzimu, ji testuju. Úplně jsem se do ní zamilovala, peče úžasný chleby a taky na mých sociálních sítích už byla několikrát zmíněna. Když si to tak vezmu, tak vlastně obě dvě ty pekárny mají hodně podobné funkce. V každý se prostě dá upít jakýkoliv chleba. Bezlepkovej, lepkovej, celozrnnej, žitnej. Obě dvě připravějí i kynutý těsto, v obou dvou se dají udělat různý marmelády. Tady tohle ten starší model, ten je vlastně trošičku odlišnější vlastně v tom bíku. Vlastně dávají suroviny, které chcete jakoby obohatit ten chleba, kam se vlastně dává droždí. Především je odlišný tvarem té nádoby, kde vlastně ten tvar té nádoby je takhle hranatej a výsledný chleba vypadá prostě jako toastový chleba. Ta pekárna je super, dá se v něm připravit i tři velikosti chleba, jsou tam různý i stupně pro pečení. Ta krustina je na první pohled daleko jednodušší model a má úplně jinačí tu nádobu. Vidíte, že tady tohle je ta hranáta, tady ta krustina má trošičku oválnější, takže vlastně výsledný ten chleba vypadá prostě jako chleba z pekárny. Taky má i trošičku jinačí ten povrch, ta nádoba, takže ten chleba z toho jde fakt krásně vyklopit. Vlastně tu nádobu ani nějak nemiju, vždycky jenom otřu od mouky a je prostě připravená na další pečení. Pekárny fungují vlastně obě dvě na stejném principu. Do nádoby dám ingredience, zapnu si zvolený program, no a po určitém čase mám chleba hotový. Já jsem upekla na ukázku chleba ze stejných surovin v obou pekárnách. No a už na první pohled vidíte ten rozdíl, hlavně v propečenosti toho chleba. Z většiny pekáren má chleba většinou konzistenci připomínající toastový chléb a v tomhle tom případě nepropečenou kůrku a takovou hutnou střídku. Na rozdíl chleba z pekárny Krustina na rozkrojení je krásně křupavý. A má úžasně jemnou střídku. A to je právě to, co na pekárně Krustina miluju. Tady tuhle tu kvalitu toho výsledního chleba, kterou vlastně neudělá zatím žádná jiná pekárna na trhu, jenom Krustina od Panasonic. Takže já jsem fakt měla velkou radost a mám velkou radost, že můžu ještě pořád testovat tady tuhle tu pekárnu a pořád zkoušet v ní péct. Pokud vás pekárna Krustina zaujala tak jako mě a chcete o ní vědět ještě víc, tak dole v popisku videa najdete ještě moji psanou recenzi, kde jsem napsala úplně všechno, jak se mi s pekárnou pracovalo, jaký mám pozitivní i negativní zkušenosti. No a to je celé. Tady tohle to je to kouzlo té pekárny Krustiny, který jsem vám chtěla ukázat, protože já jsem si ten chleba zamilovala a pekárna Krustina prostě zůstává u nás v domácnosti a jediný chleby, který prostě teďkon dělám, jsou právě v pekárně. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!